Ty máš parťáka. Ne, vole, ten zase dělá chytrýho, vole, v jiným oddělení, vole. Baby! Normálně ustaješ vzduch, kolem uší, neslyšíš. To tam nejde nasadit. No tak to nejde takhle. Kurník, my to máme organizovat. Klaus se byla naučil, víš? Budete pičo učit, vole, starýho Orlanska, to vole. Ne, vy jste sere, kurva, že mě ten Mílek nevěří, vole. Ne, Kurva, tak se dívej, vole, to máš jako instruktážní video, vole, ten to natáčí tam, nebo... Myslí, no, protože to robíš vlastně silou. Když to je přesně nachystané. Škoda, že to nemůžu. Ty máš na to ty ten... Otázka, ten bražák to za sebou. Takové ten s takovým pín, vole. Má být pár. Hudba nemá co pít. Tady máme dva odborníky, prosím tě, uděluj. Uvidíš, že? To množství rýmků tady. Udělali, asi 3 roky udělali. Opravdu to má. Hudba nemá co pít. Péťa dělal s Lubičem. Na závodech. Nemote se mě, kurva, tady, vole. Nemám benzín, kurva. Takže má svoje auto, má tam připravený špidlík. Komplet. Já jsem mu to začal ani přijel na závodě. Čí motor jako motor? Jarina. Jsem vytočil mu. Si děláš prdel, vole. Totálně rozdělaný. Jarin, hoši, to vy nevíte. Jarin má nachystaný už složený motor tady pod plachtu, vole. To víme všichni, ale. Hroňo, Neboj, trošku to víme. Hroňo, pojď sem, vole. Co máš? On se dočistí. Ty seš tak trošku modelář, vole. No. To ne, vole, to tohle dej, vole. Nový motor na... Ty seš tak trošku modelář, Nový motor. vole, kolem těch modelů se dotáčí. To nedopadne. Už dopadne. To je Jarinu kár, vole. Dopadne. Ne, opravdu. Protože měl lidi poprvé dopadne, ale on tam měl buferou. Za dobu jste udělali celý motor do Slovensku. Zase Míra Ložisko tam musí spadnout. Ty si ho zkupovali, To neumíš takovou bojovat. je to lepší, Řekni, máme tady mražák. Broňo, na oceláky, vole, se to... Ložiska dej do mražáku. To je David. Ložiska dej do Ty už nemáš pičo Ferneta, vole. Ty už nemáš Ferneta, vole. Já tě vyměním, kurva. On pošel. Ložiska dej do mražáku. Davide, Radeko. Ten motor nepojede. Víš, co to je, ne? Já to vím. To zmrazíš, to se Přines. Ne, u čorla. Otři to pořádně hadrou, to vyleští. Jestli pojedete do... Že tu hranu vyleští hadrou, ale jasný, no. Tam je 10 minimálně. to na plepový těstění nemůžeš. Máš to nedat papír. Trošku mě furt do toho ano, jasný, berem. Možná trochu stavnu, než to začne brousit. Ty, ale s tím hneš trochu. Ježíši, kde to je? Lítají židličky. Já tam netrefím. Klauzi, neblbni, to jsou odborníci. A ty tam máš ta klika je tuhá. Sleduj televizi. S tím hneš. Tady, no. Sleduj televizi, Klauzi. S tím hneš. Co s tím děláš? Co to máš? Zešrupni to. Co to máš? Zešrubuj To je trofy. Motorsport. To nedopadne. Adre. A Douša spí? 3,5 minuty. To ráno pojede. Už vy tady máte normálně. No, Duša. Obyčejný vejbrus. A to nepojede. Olympie takové filmy pro mě. Originál. To je kino v Dřezí. Jo. Kino na šrot. Hoši, toto se v osmičkách nikdy nemůže stát, chápete to? To ne. To je taková parta magorů, že to se normálně nemůže nikdy stát. To nepojede. To pojede. Což moje. Kolik tam máš dílů? Klika, hojnica, vole, píst a válec, co tam... Ten motor jede v křoviňáku, to je pro každého, vole, hovno, Teď oni už nevidí. mrda. Oni už nevidí.
To už jak to sedí. To tady nemají písta, nemají ani daní. Ale Klaudy. Tam oni těstění, aby zjistili, jestli je to OK nebo ne. A mají do 400 metrů. To je špatný prostě. Jsem s tím byl u kamaráda, který má velkou vytačku, dal si svěrák, má takový trvý sedící, který dáš normálně do morze, tyčený jako impuls, neupínáš to do ničeho. Vrazíš do morze, složíš si ten zártek s klikou, on má udělaný přípravek bez kliky, bez ohnice. Složíš si ho, abys tam měl čepy v těch ložiskách. On má normálně jenom šroubuješ to, stáhneš, dáš to do svěráku a doladíš tu plochu tak, aby seděla co nejrovněji k tomu talířku, který je na tom morze. Utáhneš do svěráku, jedeš s dřetenem nahoru, vyhodíš morze, má tam nůž, a normálně obrobí tu plochu. Jo, udělá rovinu. Udělá nulu. Absolutně nulu. Příště pojede. A potom, když tam dáš slíku, tak ti bude koupíme si známku jenom na týden a pojedeme po a to je úplně stejný princip, akorát jiná kubatu. Já jsem právě jako, že kdyby jenom máš klasický, jenom máš 26 koupil, jenom máš obyčejnou 26. To je úplná blbost. Co myslíš jako? Hoši, klasickou? jsou sledničky, ale vy jste neohřívali jsme Carter. Oni ho nebraží jako ložisko. No, protože to teplo do těch ložisek přejde velmi rychle, víš, ty ledničky. Oni ohřívali. Ochlazovali. Ano, ale drží Carter. Oni jsou pomalí, no. Mají to třetí den. Co bys řekl, že je špatně, jako 26 motor jako dát nebo co? Takové ty sekačky MPD a tak to jsou úplné mrtvé. Ne jako, nevím no. Koukej, tam nepojedem. Koukej na Flory. Krásný. Kochala jsem se. Všichni mají na něco. Ne, já jsem chtěl ohrát Carter. Carter jsem chtěl ohrát. Jarin to neuřídí. Jarin to neuřídí. Mazej! Mazej! Ale podřádně. To by chtělo stát že půl minuty s vámi tak protáhl. Dělám to poprvé. V 11 hodin začali, už je půl jedné. Půl jedné? Ale kulové. Jsme vyhořeli. To jsme nakonec to pořádně A to je... Davide, 17. Na svíčky. Jako... Na svíčkách to jsme vyhořeli jako... Cigáro. Mámo, cigáro. Tak já dlouho. To se posede. Radši, jo. Ty naběháš to a vždy aspoň vyběhá. Takže to, že na tak léta. To je vězej, to je, no, co? On je krásný, teď jezdí? Ale je to boty, jo, Jezdíš, ale máte